tady ne, jestli tady nebyly možná ty lepší, ne? Ne, dobrý, do vody, ale splousnou, A honem, Tomíku, honem! Jiřinko, spoj a utíkej! Jede, zapukuj! Paráda, daleko, viď? Tak, a už máme počítání, pojď. Tak. A ti dám a odneseš ji tam zase k tomu stroji, k mašíně, jo? Hele, počkej. Tak? Tak? A odnesí tam...